Ok, pánové, vítejte u krásného videa, u krásného videu. Dneska tu máme další díl z aplikace, z malování, nevykáčování, dejte odběr a dáme si play, moje jméno je Tomky Zák a dneska bude trapné video, dneska nakreslíme prostě tunel, kde budou více barev, dáme si prostě tuhle věc, pane bože, nastav to Tomky si, dáme si prostě nějakou čáru, nebo co já vím, kolečko ne, taky ne, co dělám tohle, pane bože, dáme si tohle diváci, dáme si tohle, jo, prostě tohle věc. Bude to taková spirálka, sice bude trapat videjko, ale dáme to prosím. Tady dneska bude trapat videjko, dáme sem tohle, pane bože, já to nechci ani dělat, víte jak to je. Ten nejhorší, to nastavíte, yes, funguje to baby, ano, funguje to. Bude to trapat videjko, ale dáme to, yes baby, ano, funguje to, nice, skvělý pocit. Máme tuhle píčovinu, dáme to, no stres, pohoda, takže dopravíme na 100%, nahoru prosím, nahoru žeby. Nahoru, prosím, je yes, dolů teďkom, dolů do stran, že by do stran, ne, já mám kubu zpátky do stran, že by, je to skoro hotový, takže ještě do stran, že by, prosím, ano, prostě dneska bude trapa zvědejko, bude celkově vědejko o tom, že skládáme prostě jako pyramidu z tohle tvaru, nebo ještě tvar, co existuje, pane bože, prosím, nahoru, že by, nahoru, potom doprava, že by doprava sem, ne, zpátky sem, ano, dáme to, dolů prosím, dolů, že by, sem, psatele, že by, nastavíme, no, z té spora, ano, je to skoro to, takže bude to videjko tak na 5 až 6 minut, hodně krátké videjko, takže to videjko si užijte, preplánujete like, odbyt no menšie, to záleží na vás, psatele, mi o to nejde, kdyby to jsem tam tačí videjka, nejde to tomu celkově nepsatele, prosím, no, načekáme, tato strana by se tam mohla být, spíš tato strana, prosím, Tomky, nastav to. Je to hotový, takže to samé má tu více barev, více tvarů, takže nastavíme jenom z té spoda, dáme to nahoru, prosím, nahoru, že by, na hezkový pocit to na vrchu, dáme to sem, ne, špatný nápad to dělat, a je to skoro hotový, na hezkový pocit, takže bude to spirálka, z tohle nejhoršího tvaru, bude trapa z videjko, ale co já vím, se tohle, prostě točím, co mě to baví, a točíme tohle videjko, pane bože, nastav to Tomky si, je to nastavený, pohodě, prosím, dáme to semhle, dáme to tady, tvár jako tvár, není co řešit, dáme to semhle, a je to skoro hotový, takže tahle spirálka by se mohla fungovat, dáme si další tvar, ano diváci, budu doufám, že bude fungovat natáčení, mikrofon, pokud ne, tak budu nasraný a naštvaný a bude to ještě horší, takže nastavíme, pojď, prosím, funguje to ten záznam, kdy natáčím minut, natáčím se 15 minut, natáčím se 2 minuty, OK. To je taková ta kratší doba natáčení, říkám, že 20 minut, tak to se na to vyseru, ale prostě 2 minuty, krátké natáčení, další věc, ano, to nastavíme, yes baby, to nastavíme, Tomky si akte, nastavíme to a je to hotový, yes baby, je to hotový, ještě ne kousek, tu bylo hodně bare, tak máme čistá, dáme to, ty borec, ty rád kreslíš, ano, já rád kreslím, prostě jen tak, na flex. Je to hotový, takže nastavíme jenom z té spoda, je to hotový, ano, je to hotový, více barev se využije. Je to prostě trapa z videjko, ale mě to nevadí sát, ale pokud to vadí, tak to videjko nesledujte, ale já to budu sledovat dál, prostě já jsem moje videjka. Další věc, že by, kdyby to bylo fungovat, ne, panové, poslední věc, poslední strana, ano, funguje to, takže dáme to ještě jednou, přesouvku, prosím, dáme to, že by. Je to hotový, já jsem pocit, takže je to hotový, ještě jeden kousek, pojď ještě jeden kousek, dáme to, prosím, že by to fungovalo, prosím, že by. Tahle strana je dobrá, jo, co se týče tvaru, ano, je pohodě, je šance to nějaký, musí šance, jak to tam dá, to stavíme, no stres, por, ano, ten nejhorší tvar, ale dáme to prosím, že by, že to pohodě, prostě jdu na intro dneska neděle, takže jdu na intro a nechci vydávat, prostě natáčím videjka na intro, mám prostě videjka přizočený, skoro 10 videí mám přizočený, to upravím a vydám pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, i dneska, neděli, i sobotu, i nedělu, no stres, por, jaké máme pozadí, to necháme potom, tady dáme se barvičky, bude tu barva červená, ano červená barva, červená, tu bude oranžová, jasně, tu bude tahle barva, žlutá, tahle barva sem, potom tahle zelenkavá, bude to pohodě prosím zelená, ano zelená barva sem, bude tahle barva, potom modrá žeby, modrá, tahle modrá, nebo spíš je fialová, to je jedno prostě, je to modrá barva, takže to nastavíme, máme sem tuhle modrou barvu, všechny obrázky mám uložené, já vám to můžu ukázat na závěr, ještě videjka vám ukážu všechny obrázky, pokud to stínu. Stíhám to vůbec, stíhám to na pohodu, to stíhám, takže co je tahle barva sem, ano, to je fialová, ano, tahle barva, a je to to, víte, že je to taková spirálka, dej mi to, můžete spirála, na panové, ano, fialová barva se využívá 100%,
Dáme sem černou barvu, prosím. Bude to fungovat teda, ta barva se mi nelíbí, jo. Ta barva je prostě hnusná, dáme to prostě nějaký barvičku sem a nastavíme. Dáme sem tuhle barvu, přátelé, takže tu modrá, prosím, modrá, že by. Modrá, že by, nastavíme. Modrá se mi líbí, prostě modrá barva je v pohodě, za mě je to easy prostě, to nejlepší obrázek, co nakreslil. Si to teda pás videjko, a mě to nevadí, přátelé. Jste prostě úžasný, jste prostě skvělý, zastále se baví a dáme si to uložit, jo, přátelé, uložit. Dáme to uložit, ano, uložit. Tu mám obrázky, mám to knihu, můžu ukázat, přátelé, no, stres, podám to uložit. Ano, uložit bez názvu, dáme si tuhle složku, dáme tento zástupce počítače, prostě ano, dáme si obrázky, obrázky a tu jsou divácí obrázky, to je moje malba, ano, diváci, nastavíme Ačko bez názvu, fotbalové hřiště, Pčko a Tomkins Art logo, přátelé, takže vám si ukážu podle plánu. Pane Bože, naštij se, pane Bože, naštij se. Tu je ten obrázek, je samý obrázek, ano, prostě trapas, vidíko, obrázek, co dál, to je další obrázek, krásný výtvor, nádhera, prostě se to povedlo, první přestav, krásná nádhera, to má další obrázek a to je hřiště. Jo, pohodě, prostě, to je fotbalové hřiště, FIFA, a to je další obrázek a to je prostě nějaká pyramida prostě a to je logo Tomkins Ag, na pánové logo Tomkins Ag, ano, všichni jde špatně, jo, tu ATK má to být AKT, akt, ne at, pane bože, dáme si tohle diváci ještě, to mi natáčí, já natáčím si 6 minut, pane bože, krátká doba, když dám tohle a tu další výtvor, pane bože, tu bude ten trojeník, kde ten trojeník, pane bože, jasně, bez názvu, to nechci dělat, foto, chápu správně, prostě to není ten trojedník, co tu byl, pane bože, znova zpátky, když dám tohle, tento zástupce, to byl ten trojedník, pane bože, on tu byl ten trojedník, takže prosím, vrázky, že by, ne, pane bože, dáme si tohle, přátelé, do té spora, dneska dáme, prostě konec dnešního videjka, se prostě vlastně vás stále série baví a prostě se uvidíme u dalšího dílu z malování a dalších dílů na počítač, či na mobil, jste prostě skvělí. A tak zatím asi diváci, čau čau, bum.